Tak, já vás vítám zase jednou u Hearthstoneu. Tohle je možná nejlepší balík, co jsem kdy nadraftoval podle Hartarinovského čísla. Je to 74,8 bodů. A vidíte, decklist vidíte takhle napravo, nebo ho vidíte i tady. Podle všeho je to Classic Control, Priest, Control Hunter plus Priest. Nejdůležitější karta, kterou vidíme na první pohled, je Rexxar, Death Knight. Strašně mocný Mind Control, strašně mocný Call of the Wild, dobrý Longbow, to není podstatný, to moc není podstatný, tři Bone Drakeové, neboli Brutus Value, Tundra Rhino, ani nevím kolik mám dalších beastů, Holinové, super věc, Explosive Shot, tam mě Hartarina přesvědčila, když jsem ho bral, místo nějaký jiný karty. Myslím si, že ta jiná, jo jasně, místo Crystalline Oracle, taková ta jedna jednička prístovská, která když umře, tak... Tak co, tak dostanete kartu z protivnické rasy, něco takového to dělá, nebo náhodně vygenerovanou prístavskou kartu, něco takového to dělá. Tak to jsem si říkal, že bych si vzal jako one drop, abych měl občas i něco, co zahrát v prvním kole. Ale Hartarina mě přesvědčila, mám tady Scalebane, strašně mocná, dobrá karta, Shadow of Death, super karta, dva kill komandy, ale asi fakt budu muset zjistit, kolik mám těch beastů. Taky overpowered karta, další strašně value karta, to zase tak nemusím, tohle to je když tak na získání životu, Snake Trapa, dva Shadow Ascendenty, super a Radiant Elemental, takže kolik pak mám... Tenhle ten boar je tuším beast. Tady je teda druhý beast, potom už jediný beasti jsou tady z Call of the Wild, takže... Kill komandy asi většinou budou za 3 damage. Jdeme na to, uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Jo. Já možná nemám ani v chatu příkaz. Však se schválně vykřičník. Vykřičník listopad 2017. Jo, jsem napsal 2014. Listopad 2017. To by mělo fungovat, listopad 2017, proč pak se mi tam nic nezobrazil? Nightbot, jsi tady? Takže, co vidíme? Vidíme, že nezačínáme a vidíme, že nemáme žádný one drop. Takže tady to asi moc nevymyslíme. Chtělo by to něco zahrát v druhém kole. Dejme tomu kurýra. Takže druhý kolo, třetí kolo, čtvrtý kolo, to vypadá celkem slušně. Jo, zvětšíme, v dalším kole se střelíme. Listopad 2017, no ten příkaz tady je. Nightbote, vysvětlím, jak to, že nefunguješ. Nightbote, kde seš? Podívá na viewer list, jestli tady Nightbote je. Tady. Join channel? Part channel, a schválně zkusím vyhodit. A zase ho tam zkusím vrátit. Nightbot by tam měl být. A tohle je dokonce i rozumný coinnote, protože nemůže stát nic horšího, než že mi jeho 3-2 zabije mojí 2-2, což je v pohodě. Ano, může si ho nějakým způsobem buffnout, ale pokud se ho nebuffne, tak já budu mít bezplatné zničení protivnické karty. A ještě ke všemu tohle je velmi nějaká. No, tak. Asi jasný. Nightbote, začni fungovat. Vykřičník, tricka. Nightbot vypadá, že nějak stávkuje. Zkusím ještě refreshnout stránku. Hele, on, jo. Ha! Zajímavý, ještě Regi 222 a Rýšek 0 mi tady něco psali, ale z nějakého důvodu se mi to nezobrazilo. A teď, když jsem si refreshnul stránku, tak to tam je, neboli všechno funguje. Ale Helen, jak to vypadá s tričkama, dorazily peníze na objednávku. Dorazily peníze na úplně všechny objednávky zatím, co byly. Těch objednávek je výrazně méně, než jsem si myslel.
původní takový to hlasování, co někde bylo, naznačovalo, že těch objednávek bude třeba kolem 150. Teď bych řekl, že těch triček je třeba 13 objednaných, něco takového, nebo mnohem, mnohem méně, než jsem si myslel. V tomhle tom množství to určitě bude tak, že na tom nevydělám ani korunu. To je úplně jasný. Jakože podle mýho názoru, nebo možná jako 50 korun, ale spíš bych se divil. Neboli tak, no. A plánuju možnost objednávek triček ukončit na konci příštího týdne. Neboli něco jako 13. bych to objednával. Kde pak je kalendář? Kalendář 13. bych odesílal objednávku. Hopla! Jak může zahrát tuhle kartu, když má Tarima v ruce? To je blázen. Tak, může hrát 2 plus 3. To je takovej sebevrah? Mimochodem hra 0-0 a protivník má monstrózní legendu. Ne, že já bych neměl. Čím víc adet, tím víc adidas. No a já se, teďko jsem měl strašně moc práce, dnešek si dělám takový trošku odpočinkovější. Při posledních asi 7 dnů jsem měl fakt náročný. Ne. Asi by bylo dobrý nehrát Snake Trapu, ale tohle to zahraju. Zbytkem mu půjdu do hlavy. On mě se zabije 2-4 a nechá se střílet tyhle ty dva. Uvidíme. Bude další video o tom PC, jak jsi sestavoval, proč nenaskočí. Jo. Já jsem teď čekal na komponenty na ten počítač, ty už přišly. A ještě čekám teď na věci na vodní chlazení. To je nechutný tohle. No. Můžu ho nechat získávat value, jo? Se nemůžu. No, já tak očekávám, že zbytek věcí na to vodní chlazení by mohl přijít příští týden. Takže příští týden bych mohl natáčet ten samotný upgrade. A asi týden potom, nebo něco takového, pár dní potom, ještě až přijdu věci na vodní chlazení, tak budu natáčet to. Kromě těch videí, který jste mohli vidět na YouTube doposud, tak je natočený ještě dvouprocesorový počítač jeden. Tak, tohle to je celkem pěkný. Co potřebuji dělat? Potřebuji nejdřív zabít tohle, protože jinak by to dostalo death rattle. Já můžu dělat asi, jo. Takže co, zabiju tohle? Jestli to ještě nějaká jiná rozumná alternativa? Tohle plus tohle plus tohle. A furt mu nám zůstane 2-1. Asi bude dobrý mu to vyčistit, protože aby neměl nějaký boomery a takovýhle věci. No a teďka je otázka. Co si vezmu radši? Jestli tam dám něco, abych mám nějaký buff? Buff nevidím. Tak já nemám čas, nebo jako nebudu dělat tohle, bych možná neměl čas to vybrat. A o čem jsi to povídal, jasně, jeden počítač, který mám složený, ještě tam stačí dodělat nějaký detaily, naměřit výkon a tak dále, to je dvouprocesorový Xeon, na Facebooku jsem na to dával fotku i odkaz, a potom ještě tady mám jeden ten Dual Epic počítač, tak to je další věc, kterou budu skládat nejspíš příští týden. Montážní spony už jsou zajištěný. No co, tak uděláme tohle.
Adaptní bísta. Jo, jasně, já ho budu moc zabít, když budu mít bísta. Muhehe. Takže chci něco levného, jo. Potřebuji něco, co bude stát 3 many nebo míň, nebo je tohle. Můžu hrát tohle. Tohle se střelím. A ještě navíc ke všemu to je 5-5, že jo? To úplně v pohodě. Tak, svá, kdo mi co psal? Čím nic se vyvrtí? Kdyby další video, odpočívám 17 hodin, 7 dtd, a jedu dál. 7 dtd, nevím, co to je, 7 dní v týdnu. Video příští týden. Příští týden by mělo být to video o dvouprocesorovém počítači. Pokud se bude dařit, tak bych mohl udělat asi i jedno z těch videí. Buď ten Dual Epic, anebo tamto. Hopla, to je mocný. Pokud přijde Bone Mera a dá mu +4/+4, tak je mi to jedno. Tenhle den prostě zabije. Jestli bude Factorio, Factorio asi nebude. Tohle ten, já uvidím, jestli vůbec tenhle ten run dohraju, že jo, teoreticky to může být kolik, 14 her, něco takovýho. Svině, a počkat, kde jsi tady vzal tolik secretu? Jsem oboje zahrál, ne? Tak podíváme se na tohle. Tohle to je dobrý, když máte tohle velký, tak je to fakt dobrý. Stejně tak jako je dobrý Iron Beak Owl, když si můžu silence něco svýho. A bude to pro mě výhodný. Iron Beak Owl. S tímhle s tím třeba. A za 6 man, 4 šestka, rozumná. No tak já dám Bone Dragona. Kterým hrozím lethal. A když mi ho náru zabije, tak mám value. Factorio. No, čistě teoreticky, pokud by tohodle a tohohle arena runu bylo třeba jenom 6 her, tak vám můžu ukázat chviličku v zásadě asi nejrozrostlejší mojí hru. Trošičku namodovanou, ale jenom trošičku. V zásadě je to Vanilla Factorio s nějakýma drobnostma na vylepšení. Dobře. Co mám za Hero Power? Build a Beast. Dobře. Takže co, já můžu dát tohle, tím se mi vznikne karta do ruky, udělám tohle. Takže Build a Beast, někoho si adaptneme. To bylo za 2 many, že jo, takže tohle to plus tam to nemůžu zahrát. A to bylo co, to bylo adaptnutí, to byla 3-2. To uděláme třeba co s Tontem. Tak můžeme zahrát jeho. A jeho. Ty seš 4-6 s Tontem a ještě mi to může zlepšit beasta nějakýho, kterýho bych nejdřív musel vytvořit. 1070 Ti, ano, ta vyšla, ta vypadá velmi výhodně, neboli jenom maličko dražší než 1070 a výkonem je spíš 1080. Takže dle mého názoru v současnosti asi nejrozumější z těch výkonných karet. Samozřejmě, že když někdo chce nejvyšší výkon, pořád 1080 Ti je nejlepší. Ale pokud například někdo uvažoval mezi 1070 a 1080, hopla, tak jako mrtvej není. No, co můžeme udělat? Můžu mu ho silencnout, to asi nechce, asi radši udělám tohle. Tohle mu asi chci zabít, sebe mít strašně moc životů, ale já nechci riskovat, že by měl Divine Shield a zbonemeroval si ho. Mě by ho zabil zadarmo, on by neumřel, ještě by si vyhýloval 7 životů. Jako kontrol já určitě vyhraju, že? Tohle to je nekonečná value. Zatímco on, aby získal kartu, musí zaplatit 2 životy, tak já ne. Ano, má hodně životů, to jako v tom žádná. Jo, a ještě si další 3 prevíte vyvolá. Takže budu moc adaptnout nějaký aprevíta. Ups. 1070 se mi líbí. Jak jsem tak výkonem provozní, teplota hluk odrazuje. Vodní box jsem neřešil. Takže, co můžu udělat?
První otázka, mám lethal? Nemám. Takže zkusíme si postavit něco, abych měl lethal. Třeba tohleto. Třeba takhle, ne? 4, takže... Zabiju mu takhle? Jo. Prostě jdeme do hlavy. On předtím vypoužíval nějaký dva AOEčkový removaly, jo? Consecration a něco k tomu, možná dvě consecrationy. Takže zbraň má deaktivovanou, teďko potřebuje další consecration s spell powerem. Nebo nějaký, jak se to jmenuje, takovej ten nether portal? Jmenuje se to nether portal? Takový to za 8 máš znič všechny kreatury, se jmenuje nějak jinak, ne? Twisting nether se to jmenuje. 1070 Ti, no, Founders edice a obecně tyhle ty věci jsou vhodné především na vodní chlazení. Případně, když potřebujete vyfukování přímo ven ze skříně, pokud máte osazených hodně grafických karet. Ale jinak, když máte jednu grafickou kartu, tak je to jedno. Koupil 1060, stačí ti to? Jasný. Nějaká integrovaná grafika, někde se začít musí. 21:9 monitor. Furt první hra. Co consecration? Defy. Tak, otázka, máme lethal nebo ne? Když mu ho silencnu, tak projdu za 7. To není lethal. Když udělám tohle. Můžu dát tohle plus tohle, to je zajímavý. Koho já pak? Tohle takhle naťuknu. A potom budu chtít a tohle to adaptno. Tak to se mi zrovna nehodí. By spells or hero powers. Třeba to. No, tak to nebylo nic moc. Ne? Jo, ale tenhle ten tady je, už to vidí. Jsem si nevědomil, že on nějaký beast. Pořád nemá lethal, ale tohle toho se jen tak nezbaví. Fakt musí být nějaký twisting nether. Že má 16 životů? Má 16 nebo 15? Jsi 16. To je zajímavá otázka. 15. Hrál se Food Gaming. To je takovej ten hliníkovej. Takže stačí mi jakýkoliv beast a vyhrál jsem. Takže potřebuji silencnout jeho a vyhrál jsem. On měl Jaraxa. Ne, počkej, schválně, jak k němu přišel. Ne, takže toho si vytvořil. Měl Tarima. Řekl bych, že ten discard Tarima mu ho rozhodně přišel o jednu z možností, jak mě porazit. Hliníkově. Když už bych uvažoval o nějakém vodním chlazení na míru, což zase to ve mě trošičku hlodá, protože jak jsem dělal teďko ten poslední počítač s tím... S tím 18-jádrovým procesorem, tak tam je prostě vodní chlazení na tu napájecí kaskádu fakt vodní. Takže jsem uvažoval zase o tom, že bych si ho udělal já, ale když už, no tak rozhodně měděný. To jako, když už půjdu do něco, co vlastně nepotřebuju, ale je to pěkný, tak jestli to bude stát 20 tisíc nebo 27 tisíc nebo nějaký takovýhle věci, tak to už je celkem jedno. Já zastávám názor, že je lepší díl vydržet na něčem spíš obyčejnějším a potom si dopřát, než si každý půl rok kupovat něco průměrného. Teď mám relativně novýho krakena, ne? Jo, mimochodem... No, hopla. Sakra.
Dva Morlocky, jednoho Morloka. Tak to bylo dobrý. Toho mýho Fredry prase budu muset koupit, protože bych chtěl takový ten Torque šroubovák. Budu potřebovat na tu epic stavbu. Ale zaznamenal jsem, že v zahraničí... Zaznamenal jsem, že v zahraničí prej ten můj Threadripper zlevňuje. Takže takhle, jo, dokonce takhle, takhle, takhle a v příštím kole mu triggernu. Defretl. Zahraju tohle a tím si z něj vytvořím kartu. A ještě mám healování. Já jsem za minulý kol stát, za minulou hru vůbec nehealoval, ne? Neboli by mě zajímalo, jestli se Threadripper v Čechách zlevní. Jak podstatně nic nebo ne. Glorious. To je pěkný, teďko tyhle ty dva rozbiju o něj, tohle vyhýlu a zabiju jeho. Silně vedu na 100. Standardní AOčko neboli Consecration pořád nefunguje, může Lightning Storm fungovat. 2x50% musí vyhrát. Hliníkový jde za tu grafickou kartu, což je slušný. Jinak zlevnil na $800, což je právě, jako to já vím, a to já teďko, kolik je $800? 800 krát, kolik je koruna, je tomu 22 korun krát 1,21, což by mělo být zhruba 21 300, tak já právě čekám, aby zlevnil skutečně, takže tak, to je dobrý, něco si můžu zvětšit, takže tohle můžu dát takhle, tohle takhle, tohle zvětším, bouchnu to do něj. Jo, tohle sem, vyhýlovat. Takže já bych fakt chtěl, abych nevyhodil zbytečně, a obzvlášť tím, že já ty ceny sleduju kvůli mojí profesi. Normálně jsem schopný plácnout co, koupit si lyže a potom už nesleduju, jestli zdražili nebo zlevnili, ale tím, že já ty počítače vyrábím a prodávám to, tak kdybych si to jeden den koupil a za 4 dny na to se to zlevnilo o 3 000, tak budu naštvaný. Obzvlášť když vím, že se to má stát. Ono to jako podle všeho to není oficiální zlevnění, ale nějaký velký obchody, nevím co, nějaký Amazon, New York a ještě něco, tak tam se to zlevnilo. A koukal jsem se, že bych to koupil tam, ale doprava do České republiky je prostě nesmyslná, to dáte 4 000 jenom za tu dopravu, něco taková blbost. A to ještě by určitě Česká pošta, respektive celnice, by mi napařila clo z toho, takže to nemá smysl. Tak, to se začíná protivník. Řekl bych, že jediná otázka. Dostanu tu drop? Přežije ten tu drop? Asi bych řekl, že to, na to musím spoléhat. Dostanu tu drop během dvou možností ho líznout. Případně 3 drop a coinout ho. Třeba dvoj nebo trojmanovou kartu. No a jak jsem říkal, předpívám se do kalendáře, ale myslím, že třeba zítra bych udělal stream o počítačích. Přece jenom už vyšlo pár zajímavých věcí zítra. Jo, zítra to byla v pohodě, takže zítra večer bych to mohl udělat. Do prčic, sakra. Já ho můžu coinout a jsem schopný nějaký jeho 3 drop zabít, ne? Tohle to není dobrý.
vyšla 1070 Ti, tuším, že jsem ještě nedělal od Coffee Lakeu stream o počítačích a ty trička chci samozřejmě zase říct. To je pěkný Spirit Lash. Otázka, jestli tu... Jo, asi Spirit Lash. Spirit Lash, v příštím kole Necromancer a potom uvidíme, jestli zahraju jeho. Nebo jestli už poje Rexar. Revít, jo, takhle získal dvě karty. To jsou nějaké věci, co mulliganoval. Co to může být? Jo, takhle, mulliganoval, to znamená, že to jsou náhodné karty. V pohodě. Tohle to není nic. Backstep a zabijeme ho. To mi nevadí. Teďko na 5 manách. Bude na 6 manách a nemá coin. Co já jsem schopný udělat? Já jsem schopný udělat Rexara, není potřeba. Jsem schopný zahrát jeho a jeho. Tohle zabít. To je celkem dobrý, ne? Tohle takhle. Tohle takhle. Že ho 2-3 mi jen tak něco nezničí. Co to je za zbraň? Není to nějaká spíš hantrovská zbraň? To nepoznám, je to hantrovská zbraň, ne? Do něj utočí? Co to sakra může být? Vysere, to už tam přežil? V případě, proč mi na něj dělal tohle? Takže já teď půjdu takhle, dám tam Rexara. Je to tak, asi. Máme nejspíš svojí hlavou půjde do mý 3-2, vyvolá si zase Piraňu a já bych měl začít strašně válcovat stolem a Veluem. To je nový SSDčka 900p, když budete, jo jasně, já to tam mám napsaný, jenom takhle zvládne jsem se, já to mám napsaný. A jenom jsem si to jako nevzpomněl. A už mám je v nabídce, to zase. Ježišmarja. Ježišmarja. Ty nejsi ani bísta. Tohle je úplně na nic teďko. Tohle je úplně na nic stejným způsobem. Takže asi potřebuji něco za 5 mana vytvořit. Takže tohle plus něco za 2. To je dost dobrý. Plus něco za 2 třeba tohle. Je dobrý. Pokud bude mít Bone Marrow na Dona Hanča, tak to nebude dobrý. A ne, nebude dobrý, to nebude vadit. To budu schopný potom zabít nějakým Kill Commandem nebo Holy Firem. Jaký jsou možnosti? Můžu dát 5 plus 3, s tím, že tohle to mi prostě zabije a tady bude mít 5 jedničku, takže to není dobrý. Případně spíš nějakou jinou zradou to udělá. Tohle toho se nezbavím, takže tohle to není dobrý řešení, ale to není dobrý řešení, no tak já udělám místa a zase uvidím, co to udělá. Takže Silence asi spíš nechci, King Muklu určitě mu nechci dát. Vlastně něco za 3, teď můžu udělat, a co to bylo, to jsem vzal za 3? Já tenhle ten prvý. To znamená, že teďka je to strašně náchylný na silence nutí.
Životu mám ještě dost. Tohle to jde celkem. Pojď, dva jedničku. Tohle to je celkem vyčištění stolu. Příštím kolo zahraju Call of the Wild, potom co si zvětší tomu mind controlnu, no, a bomera, jasný. Toto nevypadá dobře, tak to 19 životů tady. Jednoho to zastaví, jak jako šanci mám, hele, šanci mám, jestliže mu mind controlnu jednoho z nich. Tak tam ta šance, jo takhle on Boomera ještě dostal od Hanča, oni se navzájem buffli, to je prasárna. Za 14 man, 19, 20. Ctě. Tím to moc nevyřešil. Tím to vyřešil hodně. Takže já teďko musím Dona Hanča ukrást, snad jsem mrtvý. Pokud jsem mrtvý už teď. Mám nějakou jinou možnost než zahrát do Hanča? Sbrat. Asi ne. Tak, ne, tak stane se tohle. A pokud má dva damage, což určitě v pohodě může mít, tak jsem mrtvý. Asi jo, ale ta hra je rychle. Začínal, měl to strašně mocný, ale... A já jsem měl nejhorší první asi tři kola, co šlo, takže... To jsem moc nemohl vyhrát. Šance tam byla. Ale ne, když přišla Boomera jako 10-10. Kolik jsem teď nic jako 3-1? 2-1? Rexxar versus Malfurion. I must protect the wild. Let the hunt begin. Toto není taková pecka na to, abych to nemohl poslat pryč. Ten Cabal Talon Priest, ten je fakt strašně mocný, jakože ten když landne na nějakou 2 dropu nebo 3 dropu. Skulking Geist, to tady nevím, že mám. A dokonce to je dobrý, že já nemám žádný 1 dropy. No není zase tak dobrá karta, já jsem s ní hrál několik draftů a nepřesvědčila mě, protože on teďko prostě nemůže nic zahrát. Ano, dobře, s tím Hero Powerem to není tak špatný. Ale... Není to nic moc. Já pokud jako zahraju 2-3, tak pro něj žádná sláva. Zahraju tohleto, on mi zabije tou 2-3. A já potom mám spirit lež, dobré. Když tak na 4 mám taky něco co zahrát. Já další štěstí měl s tím, že ten jeho Don Hancho měl 6 obran. Jsem měl v ruce asi 3 věci, které byly schopné dealnout 5 damage. A ne 6. Spirit Lash a to je tohleto k tomu s coinem, asi jo, co? Spirit Lash. Taká je otázka, co? Protože když já teďko to nekoinu, tak já jsem schopný v příštím kole koinout Rexxara.
který mu to může spláchnout. A asi bude lepší tohle. Když mu tímhle zabiju tohle, tak si ušetřím 3 damage. Když mu zabiju tohle, tak si ušetřím 3 damage. Když zahraju tohle... Tak to bude mít jeden život. Já mu budu schopný něco zabít, ovšem ne tohle. No a půjdeme, uděláme tohleto, protože Rexar je schopný tyhle ty dva dvojky zabít. Protivníku už pomaličku začíná docházet karty. On to má hodně agresivní. Ale já mám zatím celkem dost životu. A Rexar mi ještě 5 armoru dá. Doufám, že nebudu další nějaký bonus na obranu. OK, změna plánu. Samozřejmě doufám, že mu nepřišel nějaký rozumný drak. A nebo pokud jo, třeba kdyby dostal Deathwinga a zahrál by ho na 10 manách a já bych mohl hned zmanit kontrolovat. To bylo super. Prčic, tyjo. Protník se začínal a to je taková nevýhoda. Call of the Wild, dobrý. Co, dáme Rexara. Příštím kolo dáme co rozumného. A potom Call of the Wild. Je prevít agresivní. Na životy. Hlavně toho Fénixe to by to chtěl si nechat na tuhle tu 4-2. Tohle to je na nic. Bude něco za jednu manu. Asi nejlepší bude zahrát tohle, uvidíme. Kolik je tohle damage? To je 10 damage. To jsem 3 damage blízko smrti a on jakožto šaman druid rozhodně má 3 damage. Všechny swipy, vulkanik, já nějak jsme takový to celá 5 damage. Lightning bolt. Asi nejsem mrtvý. Tak můžu být mrtvý úplně v pohodě. Pokud má plus 3. No, ne, to by. Kdyby měl plus 3 útok, tak jsem mrtvý. Takže. 7. Pokud zahrál Call of the Wild, tak on přijde jako 5 něco, jeden taunt. Tento on bude mít něco 4, tohle je 6 damage, nebo to ještě neprohraju podle toho, jak to je nastalo. Jsem schopný udělat něco rozumnějšího, asi ne. Tak mi zbývá jeden život.
nevím, takový ten freezing bolt nebo freezing shock, nebo jak se to může cílet i hlavu, anebo ne. Jsou mrtvé. Ha, nejsem mrtvý. Mám možná šanci? Jo! Nejlepší, když protivníci takovým způsobem BMWou, až to prohrajou. Takže co já potřebuji? Já potřebuji nějaký velkýho tonta? Nebo získat životy? V ruce nevypadá, že bych něco takového měl, takže potřebuji... Your hand is full, jděte do prčic! To nechci, takže za dvě many a potřebuji ještě k tomu najít něco s tontem, jo? Do 4 man s tontem. Ne. Jsem mrtvej, co? Ježiš, to je škoda, že jednou už protivník udělá úplně evidentní chybu. Že ho nedokážu potrestat. On to měl dobrý, on to měl agresivní, rychlý. A už se nepamatuju úplně přesně, v čem má jsem měl nějakou chybu. Přišlo mi SMS, co to je zač? To by mohlo jít. Dvojku, trojku mám. Muset coinout shadu. Že teďko ví, že to není freezing trapa. A ví, že to není explosive trapa. No a teďka je otázka. Já bych řekl, že je nepravděpodobný, že by to byl counterspell, protože mám v ruce coin. Už bych řekl, že asi největší jistota je zahrát tohle. Příštím kole můžu coinout kurýra a coinout to up a zahrát tohohle. Podle mě to je Mirror Entity nejpravděpodobný. Může to být Spellbender? Nepravděpodobný. Může to být Counterspell? Fakt nepravděpodobný. Řekl bych, že je stále nejpravděpodobný, to je Mirror Entity nebo něco takového. Asi Mirror Entity. Frozen Clone je takovýhle kreaturský věci. To jsem dlouho neviděl. A poslední, když jsem rozbaloval mých asi 80 balíků, tak jsem těch epiků rozbalil asi 7. No, takže co? Takže teďko předpokládám, že to je... To je Mirror Entity. Jo, to je dobrý. Frozen Claw. Já zahraju to Ascendanta, on mi ho zabije a bude si myslet, jak na mě vyzrál, možná se ho vyhýluje nebo ne. Protože se ho nevyhýluje. Protože tohle bude 3-3. A když mi zabije tohle, tak to má 3-1. A ať se ho vyhýluje nebo nevyhýluje, tak já mu ho zabiju stejně. Takže ho nejspíš hýlovat nebude. Nebo z toho zbyde 3-1. No jo, a dokonce se snad trepou, už jsem zapomněl. A tomu volno se střelit tady Fénixem. Případně teďko samozřejmě udělám změnu, had půjde do něj a Fénix mu se střelí a máme 2-2. Come on, co to je, tohle to za zradu. You wish to live.
Jako zákaz. Crystals! Fresh from Kazakhs! To všechno zahrál? Ne, jednou si vytvořil. Jo. Je nejlepší, jak takhle člověk jede těma očima po té své ruce, co všechno může zahrát. A potom dorazí k tomu dokonalýmu řešení. Takový to, Fénix, jo, to je dobrý. Rexar, to je to řešení. Takže, co to může být? Může to být asi nějaká mirror entita, takže tohle to úplně counteruje mirror entita. Ještě to dám jinak, pokud je to mirror entita, tak bude ještě lepší než zahrát tohle. Páto, že to mirror entita není. Takže co to může? Může to nějaký vaporize, v tom případě nejdřív zaútočím tím menším. To taky není, takže to bude asi něco na kouzla, takže si musím dát velkýho bacha s tím flamestrikem. Mana bind a counterspell jsou ty nejpravděpodobnější. Málo pravděpodobné spellbender a iceblock, jednak jsou oba epic a taky nejsou tak dobrý. Takže něco za tři many, jo. Takže tohle to nechci zahrát teďko. Takže já asi, tady mám něco za 6 man, takže já zahraju tohle, uvidíme, co mi to nabídne. To je dobrý, má něco za 2, má něco za 2. Takže potom bych musel najít něco za 1 manu. Tak to nemám. Tak třeba tohle. To otázka, co je pravděpodobnější? Já si to dám radši takhle. Že jakož to mák může mít, já nevím jak se to jmenuje, Arcane Bomb, Arcane Blast, nějak tak. Takový ten jeden damage do všech protivnických minel. Jo, tohle je dobrý magnet. Ano, kdybych to udělal naopak, bylo by to lepší. Jo, bacha na to, je tam nejspíš něco na kouzla, nebude to teď pěkná karta, ale to fakt nechci zahrát. No úplně ideálně, hele, pořád mě nic, nikam nic nežené, tohle to je super. To znamená, že všichni moje zombísti budou rychlí, dokonce rovnou můžu zahrát. Zabiju tohle, aby neměl bezplatnou nějakou bombéru. To vypadá dobře. Takže je možný, že to je ice block, to se absolutně nedá popřít. Pokud je counter, tak já zahraju tohleto a vytvořím nějakého zombísta, který bude mít aspoň jeden útok. To by mohlo být. Tohle je úplně ideální. 5 a lifesteal k tomu. Tak, pokud to je čistě náhodou ten ice block, tak chci mu snížit životy na co nejmenší. Nějaký counterspell, mana bind.
Hopla, cože? Warriors, to je. To je dobrý, tu drop chci vždycky. A začíná navíc, jo, to už dlouho nebylo, ne? Pokud mi Ascendant přežije, tak by to mohlo být dobrý. To nemohlo být správně, ne? To nemohlo být správně. Tak je správně nyní kousnout nebo ne? To musel, prostě musel tohleto zabít. Tohle to znamená, že si ušetří 8-10 životů, ale tohle to znamená, že prohraje na 100. Survive the mug. No já se zahraju jenom Strike Trapu, protože on mi pravděpodobně tím auto jednu čtyřkou půjde do mojí tady dva čtyřky. Potom já budu schopný tím něco udělat. Něco, kdyby zahrál Cabal Courier, tak to vůbec nic neudělá. Naopak, když já zahraju tohle, tak ještě si tohle to budu schopný vyhýlovat. Furt se to zvětšuje, to je ono, to je prostě, on udělal chybu už v nějakém tom svém druhém kole. Ha ha ha. Prej survive damage, ho, ho. Nějaký nevěděl, Duster 836, díky za follow. Tak, tadle ta karta mu to prohrála v jeho druhém kole a on to mohl udělat jinak. Okay. No. A protože víme, že tenhle ten je schopný tohleto zabít, tak toho obětujeme. A zahrajeme třeba Boondrakea, který je sice taky schopný zabít. Ale dostane 6 do hlavy, což si jako téměř nemůže dovolit. A mě to dá kertu. Že má 9 mana, já mám 6, co to je? Čeká, to jsem něco minul. To musel dvakrát mana acceleratenout něco. V pohledě tohle tomu musel střelit tímhle. 9 životů. Deathwing k tomu, jako plus bonus. Takže takhle. Uděláme to takhle, abych měl rovnou připravený na příští kolo dalších 5 damageů, se kterými on se musí popasovat. Pořád nějakou další velkou kreaturu jsem schopný zabít testem.
Takže pokud zahraje nějakého Bog Reapera, tak jsem schopný ho porazit. Tak mám 7 damage na stole. Díky Tundrarainovi. Je to tak. Čtyři dva není dobrý výsledek. A já hlavně blbý, že mám dvě prohry, takže kteroukoliv další hru můžu prohrát. Já začínám, Cabal Courier přijde jako v zásadě 3-3. Pojďme ho nesežere, což samozřejmě může. Případně jsem schopný si ho... A dobrý. Tato ta karta se celkem vymyká kontrola. Glamourruta. Tak, co? Tohleto... K tomu gratuluju, to asi prohrá. Tady jako zápasím s Facebookem, protože Facebook používám pouze pro základní komunikaci a potom pro vkládání novinek na xkomáckou stránku. Teďko se údajně co stalo. Tak. Jdeme ještě dál zvětšovat náskok na 100. A po těchto těch 4 kartách asi už náskok zvětšovat nebudu. Buď bude protivník mrtvej, anebo na mě chystá nějaký úplně nesmysl, který mi spláchne celý stůl. Jak se to jmenuje? Takový to 5 damage do všeho, jak se to jmenuje? Fel Fire Potion, myslím. Neboli protivníka potřebuji dostat aspoň na 4 životy, to je fakt divný. To je nějaká blbost tohleto jako, co to je? Tak jo. Co, za celou dobu nezahrál nic, ne? Jen každý kolo líznul. Co? 5 jo. Tohle to byla dobrá hra. Na to jsem nevypotřeboval moc mozkový kapacity. Začínám. Každopádně tyhle ty dvě karty jsou strašně dobrý.
Doufám, že proti ní nezahraje nic v prvním kole a v druhém kole zahraje něco špatného. Ideálně. Co, takový to démona, jedna trojku s Tontem, nevím jak se jmenuje. Hele, já jsem schopný v druhém kole zahrát toho. A v třetím kole toho. Ale je to dobrý, nebo ne? Uvidíme, co on udělá. Samozřejmě, že pokud zahraje 2-3, no tak radši kojím tohle, no. Tohle to nemá smysl, to by mi nepřežil. Tohle to bylo lepší. Mortal Coil pro ně není špatné. Asi ho má. No, to je výborný. Asi nejlepší řešení situace. Pávuju se. Nejlepší řešení situace by bylo 3 damage rovných, že? Discover secret, takže co to může být? Může to být get down? Může být get... Tak hele... co existuje? Eye for an eye mi jedno, getaway kodo, dost jasně může být. Noble Sack Redemption Repentance, takže já udělám to, že jeho zabiju. Uvidíme, co to bude. A potom možná tohleto sestřem kill commandem. A nebo ne. Můžu hrát tohle plus vyhýlovat jeho. Get down. Tak, pořád ho můžu vyhýlovat. A nemůžu, to mi nevystačí. Kdybych udělal tohle, tak mě oba zabije. To je na prd. Když udělám tohle, tak mi to může zabít jedině oběma kartama a ještě navíc pokud mi na něj půjde. A to tak, že oni na něj musí, protože kdyby zautočili na mě, tak a byla by to explosive trapa, tak oba mu umře za nic, takže on mi do něj půjde a mi tam zůstanou 3-1-1. Případně tam může být zase nějaký buff životu. Tohleto si nechá bouchnout, tohleto buff, no to bylo asi, že to dá takhle. Asi nějaký defile může být, co? Pokud je to defile, tak nejdřív má zautočit. Není to defile. Holinova dobrý. Tohle ještě lepší. Takže to zůstane na 100. Cože, no, nová upozornění se teď budou řídit a vy na první pohled uvidíte ty, která jsou pro vás nejdůležitější. Co to je? Tak já tohle to nemám. Tím, co on to může mít. Kolik má karet? 18 karet. To je jedna možnost samozřejmě, druhá možnost je tohle. Každopádně tímhle s tím já půjdu do něj. 6, 5. Hmm.
Move quickly. Takže tohle to nechám na to, co zvětšil Hančo. Takže co udělám? Udělám holinovu. Tohle toho zabiju. A ještě si ho můžu vyhýlovat. Asi tak. A potom přijde něco obrovského a to zdefu. Tak doufejme, že nepřijde, jak se jmenuje, taková ta 6-6, co přijde a odpálí to za 3 damage do všeho. Jste vzpomenuté. Pocit, že dáme téčko. Jak se jmenuje ten první? Twilight? Ne, nejde to Twilight Summoner, jak se kurník jmenuje. Jo, tohle je ta zvětšená karta. Čeká, to není ona? Ne, tohle je ta zvětšená karta. Já tohohle toho můžu zabít, co? A zbyde mi s jedním životem. Tím s tím zabiju jeho. Tohle je dobrý. To je podle mě poprvé v životě, jsem tuto kartu zahrál. Podle mě ani v době, kdy byly Old God, tak jsem ji nenadraftoval. Ne, že bych draftoval nějak moc. Jsem osmička, tohle to vytvoří jedna jedničku s Divine Shieldem. Tě prosím zabiju. Dáme draka. Já jsem ho podle mě snad ještě nezranil, on furt tam líže a na tom ztrácí ty životy. Wow, pěkně. Lextráza dobrý. Jsem hodně vyplatil, takže co můžu dělat? Můžu dát Tundra Raina a zabít ho, můžu zahrát Longbow a něco za 3 many. Skoro nemám tohleto. A něco za 4 many. Takže co, takže radši tohle budu... Jo takhle, já ho můžu vyhýlovat, co? Se vyhýlo. Ten moc dobrý na to, abych on jen tak přišel. Musím okamžitě zabít. No, to není špatný. Nicméně tím mu nezabiju tohle. A to já to asi fakt musím udělat. No, co já udělám? Už půjdu takhle. To asi musím udělat. Můžu se vyhýlovat, asi nepotřebuji. Zahraju tohle, a to je asi dobrý. Takhle.
A tu 4 trojku jsem schopný ho zabít, když tak longbowem, kdybych začal mít problém se životem, mám Alexstrasu, mám nekonečnou vilu v ruce. Mám Call of the Wild, mám Mind Control. Mám longbow v ruce. On furt tapuje, jo. 9 karet, mám 15 karet. Explosive shot. Mám jedno. Zkusme tohle zabít, tohle mít na 4, což není špatný možná. Kši ho zabiju. A jemu teda za 2, takže to bude mít 4, takže jsem schopný to v příštím kole zničit. Začneme tím, ale. Můžu tak za 3 až 4 many něco udělat, jo? Piráta nemá, že? To jsem netušil, že tohle je beast. Třeba tak. Nevadí mi, že se dostanu pod 15 životů, jenom nesmím umřít, ale extra za to pak napraví. Můžu umřít za 8 damage. Co je tato karta? Tu prý z něčeho dostal. Jo, to je furt z toho kabla trafikera. Mal'Ganis? Může být Mal'Ganis? Nemůže, ne? Mal'Ganis není... není standard. Tak jako on teďku prakticky už nemůže zahrát žádnou kreaturu, ne? Jsem mrtvý? 15. Zabiju mu tohodle a tohle to je 15. Žaru. Zkus mě zabít tebe, no ale zkus mě zabít tebe a tohle to je 9, to taky nepřežiju. Tohle to je na nic, ale která jsem říkal, že nepřežiju, že jo? Bohu nepřežiju. Takže jediný podle mě, jak budu přežít, je zase nějaký obrovský tonta tady dostat. Snad jsem to nespočítal blbě. Tak, ty nejseš tont. Z tebe můžu dostat to, teoreticky. Co s tontem, sakra. Třeba to nevšimne. Třeba zahraje něco jako spend all mana a vyvolí si jedna jedničky a zabije se tím. To dává za 5. Jo. Ne, všimnul si toho. Ještě pořád to může podělat. Pojď ještě dvě. Ještě jednu, pojď. Ne. Pojď, zahraj ještě něco. Tak to nevyšlo. Tady kdybych měl život víc, tak by to šlo. Bohužel jsem neměl. Nevím, kdo začínal, takže nedokážu tím argumentovat. To byla škoda. Tady kdybych líznul Call of the Wild, Mind Control a takovýhle věci, jak bych to vyhrál, Holy Fire bych vyhrál. Škoda. Tohle to byl rozhodně lepší balík než na 5-3. Nebo kdybych dostal to, nějaký takovýhle věci. 120 goldů. Legendary! Epic! Ej, zlatý epic. Oh, úplně na nic. Já chci doprčit z toho, jak on se jmenuje.
Lich Kinga. A tak jako, tady si nemůžu stěžovat, zlatý epik a legenda k tomu. Absolutně si nemůžu stěžovat. Nonferatu, princ Valanar, schválně. Missing Legendary. Legendary. Napsal jsem to správně, ne? Jo, gratule. Jak já poznám legendy, to? Legendary, ano. Potom chci tu nejnovější edici. A crafting. Takže, co mi chybí? Hadronox, ten by mě bavil. To je mi jedno. Frosty Jaina, to je totál OP, proč ne, ten mi nevadí. Benediktu zase nepotřebuju, tohle taky nepotřebuju, tohle mám. Hele, tohle to mám ale zlatýho, tak to je taky dobrý. Tohle nechci. A Lich Kinga bych chtěl, když tak aspoň to Arfuse, ale Lich Kinga každopádně. No, tak, už to není špatný. Tak jo, to je teďko všecko. A uvidíme se příště u Hearthstoneu. Tak, čau.